chtěl bych říct, že tohle to je moje zavazadlo, ze kterým jezdím poslední léta, protože jsem dřív jsme jezdili se strašnýma báglava. Teď vlastně pak člověk zjistí, že v těch zemích nic nepotřebuje, pokud nejde na nějakou horskou turistiku nebo někam, kde potřebuje spacák nebo boty nebo kde je zima. Tak si s takovým zavazadlem, malým školním baťohem vystačí týden, měsíc, tři měsíce, vlastně je to jedno. Dokonce jsme jednou na jednu cestu jeli úplně bez ničeho, že jsem měl jenom pas, telefon a peníze. Takže příjezd do Madurai po několika hodinách ve vlaku, kde jsem musel hovořit s nějakým Indem, který byl neodbytný. Hovořit s Indem, jehož angličtině vůbec nebylo rozumět. Teď jsem dorazil na místo, musím najít někde hotel a dát si pivo, ale možná si dám pivo, jestli vůbec tady někde seženu něco takového. A pak se ubytuju a pak půjdu na ten krásný chrám, který je tady. Takže nazdar Madurai. Teď už to točí, podívej. To je taková pěkná rikša máš, že jo? Dobrý. Ten kamarád mi nabízel rikšu. A jako svezení rikšou, no. Já už asi dneska nechci nikam vízt. A myslím, že má úplně nádhernou rikšu, podívejte se. Podívejte se, jak nádhernou rikšu má. Vyzdobenou, viď? Je pěkná. Strašně pěkná rikša. To je zase můj další indický kamarád tady, čau. Čau, kamarád. Indie má takovou krásnou výhodu, že se furt něco děje. Vy si sednete na ulici a máte i hned kamaráda. Tak to je můj kamarád. Takže to je můj nový kámoš teďko. Takže vás zdravím, Vosa, čau. Pepper. Nabízí mi pepřovej papír na jídlo. Okay. Thank you. Bye. I'm Daya. Oh, your friend. Yeah. Ciao. Yeah. Here. Z nejkrásnější rikšou na světě. Můj nejhezčí jako kamarád. Tak ciao. Slyšelo mě. Chtěl bych říct, že jsem... Mám takový self-party, ty vole. Protože jsem dneska jako... se rozhodl se nějak tady asi aklimatizovat. Takže jsem úplně... Prostě jsem našel jako další bar. A asi se dohodlám zlikvidovat dneska. Ale není to proto, že bych jako... chtěl něco dokázat světu. Ale protože jsem šťastný.